základnou a výkem displeje. Na levé straně notebooku najdeme dvojici USB a čtečku SD karet. Na skosené hraně se potom na obou stranách nachází mřížky reproduktorů. Vpravo je zdířka pro napájecí adaptér, DisplayPort, další USB, HDMI a 3,5 mm jack pro sluchátka. Dedikovaná grafická karta u malých 13-palcových ultrabooků nebývá zvykem. Asus však do tohoto modelu přidal pro větší grafický výkon kartu Nvidia GeForce GT 730M. Při otevření víka do většího úhlu dojde k mírnému přizvednutí zadní části způsobené výstupky na spodní straně. Při práci na klíně vystouplé hrany displeje nepříjemně tlačí do nohou. Spodní strana je narušena pouze sáním ventilace a čtveřicí gumových nožek. Pro napájení celého notebooku postačí malý adaptér, který má i vidlici do elektrické sítě. I přes absenci rychlého SSDčka se cena notebooku Asus UX302L vyšplhla na 31 500 korun. Za tuto cenu dostanete kvalitní ultrabook s grafickým výkonem, u kterého však prakticky